Modré, Klička na střet a tohle je první velká šance a gol, který dávají Pardubice po 22 vteřinách. Lukáš Sedlák otevírá skóre po famózní kombinaci, kterou právě Tomáš Hika začal. A ještě pokračuje Moravčík, další předávka na Horáka, Sparta vyrovnává na 1-1, čas 5:20, Roman Horák protečoval. Dvořák musí jednat pod tlakem Sobotky. Dělá si Košťálka, přesný pas na Kousala, vysoké nahození do útočného pásma. Dezorientovaný Němeček teď přihrál Kotouš Pardubickým. Obrovská šance a Pardubice jdou do vedení 2-1. Zase výborný vstup do třetiny, tentokrát je druhé. A Jan Košťálek dává druhý gól Pardubic v tomhle zápase. Už možná i on vystřelí, nakonec ještě ne. Kemplý, Řepík, tak už bude pálit a Sparta vyrovnává na 2-2. Využitá přesilovka 1-3 a 20. branka v sezóně kapitána Pražanů Michala Řepíka. Lozování dopadlo tak nějak smírně a bojuje se o puk u mantinelu, ale nakonec to Spartané získávají. Jandus na modré čáře připraven, tady je Tomášek, jeho střela a Sparta vede 3-2. Druhá využitá přesilovka v rámci prostřední třetiny a Sparta otáčí skóre, branku na 3-2 dává ex-pardubický David Tomášek. Byl si připsal důležitý zákrok, Safin, dobrá přihrávka, Řepík dává gol, Sparta vede 4-2. Druhý gol Michala Řepíka v utkání a další využitá početní výhoda, Sparta vede 4-2.